Dobrý den. V následujících minutách uvidíte týdenní souhrn zpráv z Uherského Hradiště. Po kříži v Cikánce opravila radnice další sakrální památku v městské části Sady. Tentokrát se nového vzhledu dočkalo křížové zastavení od neznámého autora. Drobná památka z 19. století je situována při cestě k Sadskému hřbitovu. V těchto podzimních dnech doznala velké změny. Kolem nás v přírodě, v tom našem vůbec životním prostředí, v městských částech, je celá spousta zejména těch drobných památek, sakrálních památek. A ty jsou nejenom cenné z hlediska historického, ale mnohdy mají i uměleckou hodnotu. Takže na tyto nesmíme zapomínat a musíme je všechny postupně rekonstruovat. Původní krásu křížovému zastavení vrátil zásah restaurátora Františka Zhoře. Památku už totiž pokrývala nevzhledná krusta tvořená atmosférickými nečistotami, ale i dalšími agresivními prvky produkovanými mechy, lišejníky a řasami. Ani ten náklad nebyl tak velký, tam to restaurování přišlo na přibližně 70 tisíc korun z prostředků města Uherské Hradiště. V nedávné době město zkrášlilo také kříž v Cikánce. Na další památky ruka restaurátora sáhne v příštím roce. Hasiči v Míkovicích se těší z nové zbrojnice. Tu nechalo město zrekonstruovat za více než 3 miliony korun. Ještě před pár měsíci byla hasičská zbrojnice v Míkovicích ve velmi špatném stavu. Po komplexní rekonstrukci konečně splňuje všechny požadavky pro činnost místní jednotky dobrovolných hasičů. Prostory totiž využívají také mladší a starší žáci, kteří v soutěžích každoročně obsazují přední příčky. Mladší vyhráli krajskou ligu, tady nebo okresní ligu Uherského Hradiště, a starší žáci byli na druhém místě, ti vyhráli loni. Za dva roky to bude 100 let, co působí jednotka dobrovolných hasičů v Míkovicích. Budova, kterou budou nyní členové využívat, má mnohem více prostoru. Vznikla nová zasedací místnost, vstupní zádveří s točitým schodištěm a nechybí ani kuchyňka. Ta rekonstrukce byla rozsáhlá, v podstatě zahrnuje úplně všechno, stavebně technický stav budovy, rozvody těch médií a pochopitelně v neposlední řadě i tu půdní vestavbu, která zvětšuje tu plochu, která je využitelná. Na rekonstrukci objektu se pracovalo téměř 4 měsíce. Opravy stály město Uherské Hradiště 3,5 milionu korun, které zafinancovalo z vlastních prostředků. Uherskohradická nemocnice pokračuje v obnově vozového parku. Přibyla do něj dvě nová sanitní vozidla. Cena za jednu sanitku se pohybuje kolem 1 milionu korun. Zařízení nových aut posunulo komfort pasažérů o velký kus dopředu. Hlavní devízou je lehké polohovací lehátko a sedačka na přenášení imobilních pacientů. Sanitky jsou spolehlivé a nenáročné na provoz. Novinky, které máme oproti starším vozům, tady v těchto současných vozidlech jsou nové sedačky pro pacienty, lépe anatomicky tvarované, jinak transportní technika zdravotní zůstává stejná, to vybavení. Uherskohradická nemocnice nakupuje dvě sanitky každý rok. Ty nejstarší postupně vyřazuje. Obnova vozového parku je tak pravidelná. Aktuálně máme ve vozovém parku 19 sanitních vozů, které nám jezdí převozy pacientů mimo nemocnici Uherské Hradiště, a nové sanitní vozy máme v letos koupené dva, takže to jsou tady tyto dva kusy za mnou. Samozřejmostí je non-stop dispečing pro pacienty, kteří si chtějí objednat transport například na lázeňské pobyty nebo do zdravotnických zařízení. Nebo na specializované operace do Prahy nebo do Olomouce, nebo kde zákazník nebo pacient potřebuje tu operaci provést, takže může volat non-stop linku 800 900 155. Mariánské náměstí zdobí výstava Okamžiky století. Fotografie pochází z archivu České tiskové kanceláře. Zachycují momenty, které zdokumentovali fotoreportéři. Několikaletou práci fotoreportérů České tiskové kanceláře zachycuje putovní výstava Okamžiky století, která je k vidění v centru Uherského Hradiště. Mariánské náměstí se tak stalo pietním místem připomínající 100 let našeho státu pohledem objektivů.
Náš fotografický archiv čítá několik milionů fotografií. V podstatě skupina lidí z Četky, pětičlená, ty fotky třídila asi rok a půl. Nejprve musela vybrat několik stovek fotek, pak bylo několik kol, kdy se u toho občas i malinko pohádali, když to tak řeknu. Nicméně výsledný tvar je ten, že je to 30 panelů, na kterých je 153, pokud se nemýlím, fotografií, a uvidíte tam vlastně úplně všechno. Panely jsou věnovány fotografiím zachycující politické dějiny, kulturní život, významné regionální okamžiky nebo sportovní události, které se navždy zapsaly do naší historie. Jedna z fotografií zachycuje přejmenování Zlína na Gottwaldov. O této události uplyne v lednu již 70 let. Výstava byla připravena k letošnímu výročí republiky. Současně společně s ním oslavila Česká tisková kancelář i své sté narozeniny. Byla totiž založena 28. října 1918. Expozice je určena široké veřejnosti napříč generacemi. Každý kolemjdoucí si totiž vybaví alespoň jednu situaci charakterizující konkrétní období. Ta výstava není instalována poprvé, ona byla již v několika městech, začínala v Praze a má výstavní prvky, které jsou určeny do venkovního prostředí, což je velice dobře a myslím si, tak jak budou moct diváci sami posoudit, že i Mariánskému náměstí tato výstava velice sluší. Uherské Hradiště je předposlední zastávkou venkovní výstavy. Na Mariánském náměstí bude k vidění až do 8. ledna. Poté se přesune opět do Prahy. Že je řemeslo stále živé, o tom se veřejnost přesvědčila v sále Reduty. Na 9. ročníku přehlídky Slovácko v tradici se sešli nejlepší mistři lidové výroby na Slovácku. V letošním roce se rozšířily řady výrobců tradičního výrobku Slovácka o další 4 šikovné řemeslníky. Jejich počet s touto známkou se tak vyšplhal na číslo 77. To je důkazem, že se stále více lidí navrací k tradičním postupům a řemeslu. V uherskohradišťské Redutě se v sobotu sešlo na 40 lidových tvůrců, kteří ukázali svůj talent přímo v akci. Ten zájem o tradiční rukodělnou výrobu stále stoupá, a to i z řad samozřejmě rodičů s dětmi, kteří děti si sem přijdou a můžou tady různé techniky i vyzkoušet a zjistit, co všechno tady toto obnáší a jak není úplně jednoduché, i když to tak vypadá, tady tyto řemesla vykonávat. Před očima veřejnosti vznikaly panenky z kukuřičného šustí, ušatky, koše, dřevěné formy nebo misky. Do tajů malování keramiky a techniky batikovaných, zelových, škrábaných nebo oplétaných kraslic zasvětily zručné malérečky. Nechyběla ani ukázka krojů a jejich doplňků. Věnuju se tomu od roku 1997, takže 21 roku. Vyšívala jsem od jak živa, možná od malého dítěte. A toto se mně vždycky líbilo, tak jsem se tak do toho dala. Našla jsem si paní, která mě to naučila. Chtěla jsem si vyšít vyšívání pro svoje děti a tak mě to chytlo, že prostě jsem se do toho dala. Na Slovácku hrají velkou roli také tradiční pochutiny. Přehlídku provonila nabídka krajových specialit, jakými jsou patenty, zelníky, perníčky, medy nebo sušené ovoce. Nabízali jsme vdolečky, ořechové rohličky, makové rohličky, měli jsme tady škvarkové krajance a měli jsme tady i věnečky. Ale bohužel už máme pryč, jenom nám ostali tady ty vdolečky. Ruku v ruce s přehlídkou řemesel jde i naše moravská muzika. Proto v dopoledních hodinách návštěvníky potěšila i cymbálová muzika Špica ze Starého Města. O tom, že se lidová řemesla stále drží v povědomí mladých i starších generací, svědčila i návštěvnost. Během prvních 4 hodin prošlo dveřmi Reduty více než 500 návštěvníků. 12. ročník Dne pro dětskou knihu v knihovně Bedřicha Beneše Buchlovana vykouzlil předvánoční náladu. Nabídl drobné dárky i hudební vystoupení Hradišťánku. Sobotní den nebyl kvůli počasí ideální na venkovní aktivity. I proto se řada dětí a jejich rodičů vydala raději do uherskohradičské knihovny. Před adventní dopoledne nabídlo už 12. ročník akce Den pro dětskou knihu. Je to akce, národní akce k podpoře dětského čtení a čtenářství. A je to sobotní dopoledne, kdy zveme do knihovny celé rodiny s dětmi s tím, aby se rodiny přišly podívat, jak je knihovna prima. Přišli sem strávit volný čas a přišli si vyzkoušet, že čtení je úžasná záležitost. V bohaté
nabídce dopoledních pořadů k podpoře čtení se v prostorách knihovny představilo například brněnské divadlo Koráb s pohádkou o Perníkové chaloupce. Svůj talent a lásku k muzice ukázali i děti z Hradišťánku. Před pár týdny vyhlásilo dětské oddělení v knihovně také soutěž o volné vstupenky na představení slováckého divadla Rychlé šípy. Z nich se nakonec mohly radovat dvě malé čtenářky, které si na začátku akce převzaly ceny. Hned poté proběhl křest a představení gamebooků Lenky Moravcové. Jsou to takové knížky hračky, jsou to knížky, ve kterých můžete zažít své vlastní dobrodružství a pokaždé se dostanete k jinému konci. Po celé dopoledne měly děti možnost zastavit se u několika stánků. V nabídce byly knihy, háčkované hračky, ruční papírová přáníčka, výrobky klientů domova pro seniory z Uherského Hradiště nebo výtvarné dílničky s dětmi z dětského domova v Uherském Ostrohu. Čaj, kafíčko a malé dobroty připravila komunitní kavárna Kafe 21. Před 40 lety vznikl v Uherském Hradišti dětský pěvecký sbor. Kulaté výročí se jeho nynější i bývalí členové rozhodli oslavit velkým koncertem v místním klubu kultury. Jedna židle nezůstala prázdná. Klub kultury v Uherském Hradišti v pátek večer doslova praskal ve švech. Důvodem byl koncert dětského pěveckého sboru, který v letošním roce oslavil 40 let od svého založení. Musím říct, že ten čas šíleně letí. Je to vlastně moje druhé výročí. Připravovala jsem ho před 10 lety a teď ejhle a už máme 40. Na koncertě zazněla směs skladeb současných i starých mistrů, lidové písně v netradičních úpravách, romantické skladby, ale i spirituály. Začátek patřil přípravnému sboru, který vede Magdalena Uhrová. Hlavní sbor pod taktovkou učitelky solového zpěvu Ivany Zámečníkové dal dohromady jejich nejoblíbenější repertoár. Na výzvu se přihlásila i 50 býváků z celé republiky. Někteří zkoušeli poctivě 2 měsíce. Jedinečný koncert si nenechali ujít ani 2 bývalé členky sboru, které stály u zrodu před 40 lety. My jsme měli velké nadšení, velký zápal. Přinášlo nám to obrovské energii, radost a tak to i zůstalo. Prostě kdo tím prošel, tak opravdu si myslím, že ten zpěv mu přirostl k srdci a celý život ho provázel. My máme hudbu zakořeněnou v rodině. A toto období se mě strašně moc líbilo, protože jsme byli výborná parta. Pozornost se ale nezaměřovala pouze na jeviště. Koncert si přišel poslechnout i zakladatel sboru a dlouholetý sbormistr Karel Dýnka, varhaník a ředitel kůru farního kostela, umělecký vedoucí svatopluku a historicky první držitel ceny města Uherského Hradiště za rok 1997. Za jeho vedení dosáhl dětský sbor mnoha významných ocenění. Já jim blahopřeju a mám z toho radost velkou, že se jim daří a že mohou slavit 40. výročí svého vzniku. V současné době má dětský pěvecký sbor na 70 členů. Jelikož je o něj stále velký zájem, je pouze otázkou času, kdy se rozroste o další zpěváky. V hale Hradišťského gymnázia se rozezněly rytmy aerobiku. Na 500 tanečnic zápolilo v Akropolis Cupu, základním kole letošního ročníku Aerobic Tour. Čtvrtý ročník základního kola soutěže v aerobiku odstartoval v ranních hodinách v tělocvičně Uhersko-Hradišťského gymnázia. Právě tam se letos sjeli závodníci z celé Moravy. Máme tady skoro 500 účastníků, za co jsme strašně rádi, protože je vidět, že zájem o tento sport opravdu stoupá. Hlavním bodem programu byla soutěž jednotlivců. Závodníci cvičili podle lektora a snažili se co nejlépe zachytit předvedený pohyb. Při bodování si rozhodčí všímali techniky a bezpečnosti pohybů. Hodnotilo se také správné držení těla, přesnost a rychlost pohybů. Soutěž jednotlivců je od nejmladší kategorie 5 až 7 let a máme tady až seniorky 18+, takže opravdu je to otevřené pro ženy, i babičky klidně, takže si klidně můžou přijít k nám zasoutěžit a když ne, tak jenom si takhle zacvičit. V každé kategorii bylo vyhlášeno prvních 6 míst, které organizátoři odměnili drobnými dárky. Na první 3 místa čekaly medaile. V každé kategorii se také vyhodnotila cena sympatie. Moc děkuji všem sponzorům, kteří podpořili tuhle soutěž, protože
tak můžeme dát opravdu všem dětem odměnu. A je to opravdu za výkony. Není to jenom tak, že přišli, ale opravdu ty holky cvičí, snaží se a podávají maximální své výkony. Součástí soutěže byl i letos tzv. Hobby Cup. Jedná se o soutěž jednotlivců pro děti, které cvičí pouze jedenkrát týdně a nejsou součástí závodních skupin. Zúčastnili se děti, které cvičí kondičně například v kroužcích domů dětí a mládeže, školních klubek, střediscích volného času a podobně. Čáry máry pod kočáry. Nebojte, to vás nehodlám zaklít. Tak zní název výstavy Aleše Brunclíka, která měla vernisáž 28. listopadu v Uherskohradišské Redutě. Aleš Brunclík vystudoval střední uměleckou průmyslovou školu v Uherském Hradišti a poté nastoupil do ateliéru profesora Eduarda Ovčáčka v Ostravě. Velkou inspiraci našel ve skalních malbách australských aboriginců, pro něž jsou typické ornamentální malby, linie a barvy. Soubor jeho děl je nyní k vidění v prostorách Uherskohradišťské Reduty. Jsou to otisky, vlastně některé jsou serigrafie, jako grafika, a jinak je to otiskování hrany. Hlavním výrazovým prostředkem jsou právě linie a geometrická abstrakce. Prvky se zbíhají, rozbíhají, přibližují a vzdalují. Autor používá různé techniky i postupy. Jednou z nich je právě UV barva, která propůjčuje nasvíceným dílům nový rozměr. A protože je Aleš Brunclík všestranně nadaný, postaral se také o hudební doprovod. Vernisáž si budu uvádět sám hudebně, jelikož jsem spoluautorem projektu Alexandra Hemala, tak dneska tady bude i malá hudební produkce. Výstavu tvorby Aleše Brunclíka, která zdobí prostory Uherskohradišťské Reduty, mohou zájemci navštívit až do 7. ledna. Týdeník z Uherského Hradiště je u konce. Na viděnou se těším zase příště.